posluchači, zdravíme z Dražic u dalšího dílu naší podcastové série, kde si se zajímavými hosty povídáme o aktuálních trendech z oblasti vytápění. Vítám tady Radka Červína, vedoucího prodeje tepelných čerpadel. Čau Michale. Ahoj Radku. Díky za pozvání. Radku, tepelné čerpadlo jako velké téma dnešní doby, jako velmi populární zdroj vytápění. První otázka z hospody, jak funguje tepelné čerpadlo? Michale, vynikající otázka. Já tyhle otázky úplně zbožňuji. A na rovinu jsem ze školy, tuším, 6 let a poslední 4 roky po škole jsem se snažil tuhle otázku vysvětlit a uchopit ji tak, aby ji like komplexně pochopil. No a poslední 2 roky jsem se smířil s tím, že to prostě moc dobře nejde. Jo, je tam prostě tolik jako věcí a proměny, které do toho vstupuje, že jednoduše to vysvětlit není možný. Ale pokud se zvládneme smířit s tím, že je to prostě zařízení, který čerpá energii z prostředí, z okolního prostředí, buď z venkovního vzduchu, ze země, z hloubky v zemi, z vody, z něčeho takového. A tuhle tu energii dokáže pomocí svých komponent, který obsahuje, výrazně zvýšit a posunout na vyšší teplotní úroveň s velkou efektivitou, tak je to podle mě odpověď, se kterou by se spousta lidí mohlo zmířit. Ale když si chceš, klidně můžeme zajít do detailu. Ne. Protože mě k tomu, jenom promiň, že to vstupuji, ale mě k tomu napadá vždycky další otázka z hospody, která na to navazuje. Jak je možný, že když je venku minus 10, tak to prostě funguje? Další otázka z hospody, kde se to teplo bere? No a to právě je ten problém, že abychom mohli odpovědět na tuhle otázku, tak se musíme posunout do termodynamiky, konkrétně do druhého zákona termodynamiky a smířit se s tím, že energie je i při záporných hodnotách stupňů Celsia. No, protože kromě stupňů Celsia máme ještě jiné teploty, které vyznačují kelvinech. No a 0 kelvinů je výrazně níž než 0 stupňů Celsia, asi o 273 stupňů. A to je pořád energie, se kterou dokážeme pracovat. Jo, a pokud se jako dokážeme smířit s tím, že energie teče vždycky z teplejšího povrchu nebo z teplejšího tělesa na studenější, no tak pokud při tom stavu, kdy je venku minus 10, jako třeba teď, dokážeme udělat, aby povrch toho tepelného čerpadla byl chladnější, tak pak máme teplotní rozdíl, který nám vytvoří ten energetický potenciál, aby jsme mohli poslat nebo respektive odebrat tu energii tomu sice studenému vzduchu pro tepelní čerpadlo a dostat ho do systému. Tak to byla zajímavá lekce fyziky, děkujeme Radku. Já jsem tě varoval. Já si myslím, že by bylo fajn to uvést na konkrétních případech. Ty už si tady uvedl nějaké zdroje toho tepla, teda. Tak jaké jsou typy tepelných čerpadel, protože na tom si to popíšem úplně perfektně. Úplně jednoduše, souhlasím, to je lepší se věnovat praktickým věcem. A my známe vlastně 3, respektive 2 typy tepelných čerpadel. Jeden je takzvaný vzduch-voda, který asi zná naprostá většina lidí, kdy mám prostě nějakou krabici vedle baráku, pravděpodobně tam bude něco jako, lidi říkají větrák, nazývám ventilátor. A to je to zařízení vzduch-voda, který bere energii ze vzduchu, dává ji do vody, do systému vytápění, můžeme s tím ohřívat vodu, anebo s tím můžeme chladit. Druhou variantou, méně známou, a pravděpodobně méně známou hlavně proto, že to není vidět, je čerpadlo země-voda, potažmo voda-voda, kdy tu krabici, která vypadá třeba jako tady ta za mnou, mám většinou umístěnou doma v baráku nebo v nějakém objektu v budově a to mi čerpá energii buď ze země nebo z té vody a tak. Pak jsou samozřejmě ještě různé typy speciálních tepelných čerpadel, například odpadní vzduch voda. No a v poslední době se výrazně zvyšuje popularita tepelných čerpadel vzduch-vzduch, což jsou vlastně úplně běžné klimatizace. Jo? Ale protože se zlepšují jejich parametry, jejich provozní rozsahy, tak tyhle ty klimatizace už jde v poslední době využít poměrně úspěšně pro vytápění. Radku, jaký z těchto řešení je v současné době nejpopulárnější a proč? Jednoznačně nejpopulárnější je ten systém vzduch-voda. Bych řekl, že v současné době je to 90% trhu. A ten důvod je jako jasný. Je to dostupnost, cenová dostupnost a snadnost instalace. Přece jenom pro systém země-voda, který je výrazně efektivnější, tak potřebují často nějakou plochu pozemek, což je v dnešní době problém, protože se pozemky zmenšují. A nebo potřebují vrt, což je taky problém v Čechách, protože je to poměrně drahý. Jo, takže ten důvod je čistě pragmatický. Na druhou stranu, při současných cenách energií, které jsou výrazně, výrazně vyšší, tak se taky výrazně víc projevuje právě efektivita každého zařízení. A já věřím tomu, že popularita teplně čerpadel země voda půjde výrazně nahoru. Teďka jsem myslel, efektivita rovná se i návratnost.
Efektivita se velmi často může rovnat návratnosti, pokud porovnávám dva tepelné čerpadla proti sobě. Tak teď už víme, že řešení vzduch-voda je jedno z nejpopulárnějších teďka nebo nejtradičnějších, co se instaluje. Můžeš nám trošku blíž popsat, co všechno je součástí toho systému? A je to takový malý oslý můstek, protože jsme v Dražicích, máme hodně blízko k té vodě a k té akumulaci do té vody. Doufám, že tam bude nějaký dražický produkt. Doufám, že ne úplně na konci, že tam bude brzo. Michale, trošku tě zklamu, protože třeba tady u nás tak nejpopulárnější řešení je venkovní jednotka, tu, co všichni vidějí, a pak vnitřní jednotka, která zase vypadá podobně jako tady to jasný, za mnou. Jasný. Akorát má v sobě integrovaný zásobník, regulaci, oběhový čerpadlo, záložní zdroj a všechno v jednom. Lidi to mají rádi, nezabírá to místo montážní firmy, to mají taky rádi, montují to. Na druhou stranu bych řekl, že to je to top řešení, který je na trhu. Samozřejmě ne všichni to top řešení chtějí nebo potřebují. Někdo třeba chce větší množství vody, než je zásobník týhle lednici. Takže pak musí volit externí zásobník. No a už máme ten oslý můstek k Dražicím, kdy samozřejmě Dražice mají v portfoliu velké množství zásobníků k tepelným čerpadlům. A díky tomu jsme vlastně schopni pokrýt potřeby různých objektů, od rodinného domu s dvěma obyvateli až po hotel s 50 pokojema. A součástí toho systému z těch produktů dále potom bývá akumulační nádrž, která v některých případech může být potřeba tak, aby zařízení fungovalo správně, efektivně a současně, aby se prodlužovala jeho životnost, nebo respektive neskracovala. Životnost, opět jedna z nejčastějších otázek. Jaká je životnost toho tepelného čerpadla hlavně? Jaká je návratnost? A Michale, tady tě zklamu. My to nevíme, měli jsme jednu dobu ambice počítat návratnosti, ale přitom, když se nám cena elektřina změnila o 100% za poslední rok, tak ani návratnost nejsme schopni říct, ale vezmu to po pořadě. Co se životnosti týče, tak my to nevíme proto, že ty čerpadla, které prodáváme, tak ještě pořád fungují. Jasně. Tak se to těžko vyhodnocuje. Jo? My, když se koukneme na značku Nibe, tak první instalace byla v Čechách už před rokem 2000, tuším, že to bylo rok 98 nebo 99. My jsme to čerpadlo nedávno měnili, ale ne proto, že mi nefungovalo, ale proto, že už si zákazník přál nový. Jsme tam stáli, normálně funkční, bylo to systém země-voda. A ten trend pokračuje. My máme v portfoliu čerpadla, který prodáváme, tuším, už víc než 12, možná 13 let. A jsou naprosto špičkový, s úplně minimální porochovostí, takže fungují dobře. My, když jsme to snažili převést na řeč čísel, tak jsme se občas pracovali s hodnotou, co nám říkají výrobci kompresorů. Ty tvrdí, že to může být až 80 tisíc provozních hodin, protože 200 tisíc startů. Z toho se nějakým způsobem to bilancovat dá, ale obecně u vzduchových tepelných čerpadel by ta životnost měla být mezi 10, 15, možná dokonce 20 lety. U zemních tepelných čerpadel vůbec není problém dosáhnout 15 až 20, 25 lety. Ale pak je samozřejmě otázka, jestli vůbec člověk to zařízení bude dál chtít mít, stejně jako s autem, ono asi jak má životnost 20 let, ale ruku na srdce, kdo si to auto ještě 20 let používá, pravděpodobně si koupíš něco modernějšího, lepšího. Co se týče té návratnosti, tak tam je to poměrně složitý, protože aby jsme mohli počítat návratnost, tak ji vždycky musíme porovnávat proti něčemu, proti jinému zdroji tepla, plynový kotel, kotel na uhlí a tak. A k tomu musíme znát provozní náklady obou těch systémů. My dokážeme u čerpadla vypočítat, u toho stávajícího zdroje je buď taky vypočítáme, nebo je známe. Problém ale je, že ta návratnost se vždycky dělá v čase. No a na tom se zasekneme, že my vidíme, kolik jsou ceny energie teď. Ale kdo nám řekne, jaký budou za rok, za dva, za pět nebo za 10 let. Jasně. Jo? Takže teď je ta otázka skutečně jako problematická a jediný, s čím se asi můžeme, nebo dokonce možná musíme smířit, je, že tepelné čerpadlo bude vždycky jedno z nejefektivnějších způsobů vytápění, jaký vůbec jsou. No a je to vidět ten trend vlastně všude. Evropská komise, všechny členské státy tu myšlenku přejímají a všude se prostě tlačí na instalace tepelných čerpadel jakožto jediného podporovaného a možného zdroje vytápění. Radku, já úplně slyším naše posluchače, jak očekávají tu konkrétní odpověď. Jaká je ta návratnost? Můžeme si to uvést třeba na příkladu těch prvních kotlíkových dotací z roku 2016, 2017. Jak to vycházelo tenkrát? Hele, už tenkrát vlastně to vycházelo překvapivě dobře, protože se vždycky říkalo, uhlí to je všude, to si koupím. Jasně. Dám si kvůli proti tomu tepelný čerpadlo a vlastně šetřit nebudu, tak se ukázalo, že šetřit budu, že i vlastně proti provozu s uhlím ty náklady na vytápění jsou nižší.
tím, jak zopak vzrostla cena uhlí výrazně, tak byly výrazně nižší. A myslím si, že i proti kotli na uhlí se dalo dostat na nějakou návratnost třeba 10 let. Jo. Ale je potřeba do toho započítat ten komfort, že lidi nemusí ráno vstávat, vládovat kotel a tak. Jo, třeba kdybys to stáhnul na sebe, tak tvoje hodinovka je určitě jako neuvěřitelná. No a teď si představ, že budeš 2x8 hodin ládovat uhlí do sklepa. Jasně. No tak to se výrazně prodraží. Dělám na chatě, znám to. Jo, ale aby jsme byli konkrétní, tak se to velmi dobře porovnává třeba proti elektrokotlům, kterých je pořád instalovaných velké množství. No a tam je to úplně jednoduchý. Když mám dům s potřebou tepla na vytápění 20 000 kWh, no tak tím elektrokotlem je pravděpodobně spotřebuju, možná o trošku víc. Jasně. A to je to, co zaplatím. Takže třeba dneska, kdybych to násobil 10 korunama, no tak mě ročně bude stát provoz takového domu 200 000, jenom na vytápění, což je docela dost. A pojď k tomu postavím tepelné čerpadlo s nějakou sezónní účinností, tomu říkáme sezónním topným faktorem, který by byl třeba na hodnotě 3 nebo 4, no, ať to. Tak vlastně tu spotřebovanou elektřinu dělím touhletou hodnotou. Takže kdybych dělil 20 000 4, no tak jsem na 5 000 kWh. Když násobím 10, tak jsem sice na 50, ale šetřím ročně 150 tisíc. Jo, a pokud ta cena instalace je mezi 300 a 400 tisícema, no tak jsem na návratnosti 2 až 3 roky. Není to skvělý? Je to skvělý. Radko, jak je to s dotacema teďka? Dotace běží. Je to trochu, řekl bych, až schizofrení, protože se velmi často a dynamicky mění, ale v současné době v rezidenčním segmentu byly v provozu 2 dotační tituly. Jeden z nich známe jako kotlíkový dotace, ty jsou teď pozastavený a ten směr je na, řekněme, méně movitou část obyvatelstva, jestli to můžu jako nevhodně říct, nevím, jak to popsat, kde je výrazně vyšší dotace, je tam až 180 tisíc a mělo by to pokrýt větší část instalace. To se neúplně daří, protože ty instalace jsou dražší, ale ta částka je tam poměrně velká. Pro zbytek zůstává možnost výměny zdrojů tepla nebo podpora zdrojů v rámci třeba efektivního nový budovy, tak je o trošku nižší. V případě náhrady zdrojů je to 100 000 korun na tepelné čerpadlo vzduchovoda nebo zeměvoda. Když už jsme se dostali k těm konkrétním číslům, konkrétním penězům, jaká je teďka průměrná cena instalace? To je. Hele, to hrozně záleží instalace od instalace. Jo, nejde to takhle defaultně říct, aby řekl, tenhle barák, ten bude tolik a jiný barák bude tolik. Vstupuje do toho otázka otopního systému, jakou potřebuju vlastně výstupní teplotu pro toho systému. A pak do toho vstupuje otázka třeba, kolik teplý vody je potřeba ohřát pomocí tepelného čerpadla, což vede na nějaký parametry, které třeba můžou být požadovaný lepší a pak samozřejmě ta cena roste. Takže já bych řekl, že dneska se ty ceny instalací pohybují tak od 250 do 450 tisíc pro rodinný domy. Pro větší domy to samozřejmě pak jsou stovky tisíc nebo miliony. Radku, děkuju moc krát za výstižné odpovědi. Když se někdo na základě poslouchání tady první poloviny našeho podcastu rozhodne, že zavolá teda do Nýbe nebo napíše do Nýbe a bude se chtít zeptat na tu svoji konkrétní instalaci, co od vás dostane? Dostane od nás spoustu otázek, na který nám bude muset odpovědět, aby jsme vůbec věděli a byli schopni toho zákazníka klasifikovat, co chce, co by potřeboval, jak můžeme pomoct, odkud je. A když tyhle informace dostaneme, tak je dáme dohromady a velmi pravděpodobně předáme některému z regionálních montážních partnerů, který se s tím zákazníkem spojí. Naprosto jistě musí proběhnout oblíka na místě, aby se objekt prohlíd, zkontroloval otopnou soustavu, domluvili se na pozici vlastně technické místnosti, na pozici případně venkovní jednotky a teprve na základě této oblídky může vzniknout nějaká realistická nabídka na dodávku tepelného čerpadla. Co by si ten potenciální zákazník měl teda ujasnit, než k vám bude volat? Co by měl znát? Já si myslím, že si to moc ujasňovat nemusí. Měl by asi vědět, proč to chce, proč se rozhodl pro tepelné čerpadlo. Pravděpodobně by měl znát svůj současný zdroj vytápění. Jasně. A asi spotřebu paliva nebo provozní náklady toho současného zdroje vytápění. Zbytek už je potom na diskuzi s tím obchodně technickým zástupcem, který ho navštíví. Dneska je na trhu hodně firem, který prodávají, instalují tepelné čerpadla. Je obrovský boom. Každý o to má zájem. A já jsem s tebou četl jeden rozhovor, kde si velmi pěkně a férově říkal, že tepelné čerpadlo se nehodí pro každýho. Můžeš říct, pro koho to tepelné čerpadlo v dnešní době opravdu nemá smysl, nebude efektivní?
Hele, to asi zase takhle jednoduše říct nemůžu a nelze. Já bych jako řekl, že tepelné čerpadlo lze použít na každý dům, mm-hmm. ale třeba pokud má někdo nově postavený dům, má tam nový systém vytápění a nový kondenzační fungující plynový kotel, tak takovýhlemu člověku bych asi řekl, dejte si tepelné čerpadlo, pokud chcete nějakou třeba energetickou jistotu, bezpečnost, pokud chcete využít vlastně vlastní zdroje třeba z fotovoltaiky, tak ano, buď máte peníze, je to skvělá investice, ale jako čistě ekonomicky bych řekl, že taková investice smysl nedává, protože návratnosti proti takové instalaci budou poměrně malý, malá spotřeba plynu, tím máme malý provozní náklady, z toho se špatně šetří. Tak třeba v takovémhle případě bych řekl, počkejte si buď na dotace, které tomu výrazně pomůžou, nebo si počkejte, až se zdraží plyn, což si myslím, že se zdraží. Naťukli jsme spojení tepelná čerpadla a fotovoltaika. Jak to funguje, Radku? Funguje to skvěle. Proč to funguje skvěle? Nevím, proto se ptám. Že tepelné čerpadlo je jediný elektricky poháněný ekologický zdroj, který vlastně na trhu je. No a když fotovoltaika vyrábí elektřinu, jasně. tak se přímo nabízí tu čistou zelenou zdarma elektřinu použít a využít ji pro tepelné čerpadlo. Takže když potenciální zákazník zavolá do Nibe a bude chtít to tepelné čerpadlo a bude chtít rovnou s tou fotovoltaikou, tak by si schopni mohl zajistit? No jasně, a ideálně s naší fotovoltaikou. Jo, my samozřejmě máme v portfoliu spoustu firem, který dělá obě technologie a pro toho koncového zákazníka je taková varianta nejlepší. Mám prostě jenom jednoho partnera, s kterým řeší kompletní dodávku. Nemůže jenom nastat rozkol, že moje část je tohle, tvoje část je tohle, ten zákazník to řeší. Ne, může dostat celý kompletní řešení, což byl pravděpodobně, nebo z mýho pohledu jen z důvodu, proč jsme si rozšířili portfolio o fotovoltaiku, abychom prostě byli schopni nabídnout úplně plný portfolio od zásobníků vody po ohřev a vytápění tepelnými čerpadly až po vlastně tu energetiku jako takovou a vytvořit krásný funkční celek a dodávat vlastně zákazníkům kompletní řešení. No, ono spojit ty dva systémy nemusí být úplně jednoduchý. My bohužel máme prostě informace z kterou, že se to často neděje, že ty systémy fungují vedle sebe vlastně nezávisle na sobě, což je fajn. Když svítí v létě, ohřívám vodu, tak samozřejmě využiju tu energii ze sluníčka nebo z baterek, ale problém je, když svítí relativně málo a já ji nevyužívám. A právě ta myšlenka toho je řídit tepelné čerpadlo adaptivně, tak aby vlastně reagovalo na to, když zrovna svítí. Čímž si vlastně výrazně můžu zvýšit podíl spotřebovaný vyrobený vlastní elektřině pro v rámci celého toho systému. Jo? Typický příklad je třeba jarní nebo podzimní období, kdy mi svítí pár hodin denně a třeba je v tu dobu teplo a já nepotřebuji vytápět, mám ohřátou vodu. No ale proč v tu dobu, když je teplo, mám přebytek energie a už nemám co s ní, tak proč ji nevyužít pro vytápění a třeba si předehřát dům, tak abych vlastně díky tomu třeba celou noc vůbec nemusel vytápět, protože si tu energii na akumulu z té doby svítilo. A to je to, co děláme, to je to, co naše tepelní čerpadla umí, dokáží komunikovat s naší fotovoltaikou a my věříme, že tenhle ten jednoduchý způsob je to nejlepší, co zákazník může dostat. Je to vlastně taková kombinace dvou docela finančně náročných řešení. Další otázka z hospody. Když si na to budu chtít vzít dotaci, dostanu dotaci na oba ty systémy, na to čerpadlo i na tu fotovoltaiku? Dostaneš. Pokud budeš měnit zdroj tepla, dostaneš dotaci na tepelní čerpadlo plus samostatnou dotaci na fotovoltaiku. Teoreticky nemusíš ani měnit zdroj tepla, pokud vlastně budeš využívat kombinace, ta je dotovaná až 140 tisícema. Takže pro dům, kde vlastně kombinuješ tepelné čerpadlo s fotovoltaikou, tak si myslím, že to můžeš dosáhnout v současné době dotace asi 350 tisíc korun. Mm-hmm. Takže si to, jenom abychom si to shrnuli s posluchači, tak vlastně, když někdo zavolá do Nibe, tak vy jste schopný ho nasměrovat na někoho, kdo mu dá to kompletní řešení a stejně tak mu kompletně pomůže zastřešit tu žádost o dotace. Přesně tak. Takže mu dáme dva prvotřídní produkty a ještě k tomu 350 tisíc od státu. Chápeš to dobře? Radku, na co si mají dát pozor lidé, kteří se rozhodnou pro tepelné čerpadlo? Michal, to je vynikající otázka. Já bych mohl takto prostě hlásám do světa, aby to všichni věděli. Ne, ale teď vážně, my to i hlásáme do světa. Jo? Třeba teď jsme s asociací připravili dohromady desatero, na co si dát pozor. Budeme ho mít vystavený na stránkách dotací, na stránkách Fondu životního prostředí. Skvělý. A je to vlastně jako příručka, čeho se vybrat, abyste se nespálili. V první řadě bych si vybíral kvalitní tepelné čerpadlo. Jo, od kvalitního výrobce. Myslím si, že v dnešní době recenzí a referencí si každý dokáže udělat obrázek o tom, co kvalitní je a není. Existuje spousta srovnávačů, kde se dají srovnat parametry a tak. A já věřím, že těch kvalitních výrobců je poměrně dost.
Bohužel mnohem zásadnější věcí často bývá ne ten výrobce jako takovej, že on to většinou nemontuje, ale ten dodavatelský subjekt, ta montážní firma. A tady je to kámen úrazu, protože je potřeba, aby ta montážní firma prostě byla seriózní, starala se o svoje zákazníky i do budoucna a nebylo to takový to namontuju, schrávnu rychlý peníze, odjíždím a dál se o to nechci starat. To je to nejhorší, co se může stát, protože ty zákazníci potom jsou prostě sami vyřízený, naštvaný a nevědí, co dělat. Jo, takže kvalitní montážní firma ideálně na doporučení, s referencema, s historií, s hodně velkým počtem instalací a ideálně, aby už rovnou říkala, že dělá servis alespoň svým zákazníkům, tak aby ten zákazník věděl. Že, no a kdyby náhodou montážní firma zkrachovala, což se může stát, nebo prostě skončila z nějakého důvodu, tak by asi bylo dobrý, aby ten dodavatel měl nějakou silnou historickou pozici na trhu, kdy je zřejmý, že to asi není nějaká v úzovkách rychlokvaška, která tady prodá pár čerpadel, pak zmizí a zanikne, ale aby to byl seriózní dodavatel, který třeba jako případ Dražic, když to je 50 let, tak pravděpodobně tu ještě pár dalších desítek let bude a možná ta firma ty zařízení přežije. Takže když se něco stane montážní firmě, jak zákazník má pořád možnost zavolat na servis dodavatele a ten ho nenechá na holičkách a pomůže mu a taky má jistotu, že bude mít náhradní díly po dobu životnosti toho zařízení nebo po dobu vlastně délky záruky toho zařízení. Velmi častá otázka z diskuzních for. Mám doma tepelné čerpadlo, mám vedle domu tu venkovní jednotku a ta jednotka dělá hluk, který obtěžuje mého souseda, který se neustále stěžuje. Co s tím? No, když už se to dostane takhle daleko, tak je to problém. Jo? A nejlepší je úplně tomu předejít, aby tato situace nenastala. Aha. A vlastně to zařízení bylo navržené kompletně správně. A správně znamená i, že se bude myslet na hluk. A ruku na srdce prostě v Čechách se na hluk nemyslí, protože ani odborná společnost prostě není v tom hluku zběhlá, vzdělaná a pro výpočty se používají nesprávný data. Je to prostě neskutečný problém, který se bude muset řešit globálně. Protože s tím množstvím instalovaných tepelných čerpadel vzduch voda jsme skutečně před velkým problémem, kde si v obcích nebo ve čtvrtích vytvoříme prostě hlukovej smog, který bude lidi ničit a vadit jim. Jo, takže my se snažíme tomu předcházet a dělat osvětu a snažíme se vždycky poskytnout ty nejsprávnější údaje. Jo. Úplně nejlepší varianta, jak tomu předejít, je objednat si projektanta, který prostě to zařízení navrhne, spočítá i ověří, že tam hlukově sedí. Jo. Může to zvládnout i montážní firma nebo dodavatel, ale je potřeba, když už si pak zákazník na to dívá, třeba si porovnává zařízení mezi sebou, tak vždycky porovnávat hodnoty maximálních akustických výkonů. No, protože to je ta jediná správná referenční hodnota, která se dá porovnávat. Jakýkoliv další přepočet, potažmo třeba nominální hodnota, tak je prostě nesmysl. Je zlo, protože při hluku mě nezajímá nějaký běžný provozní stav, ale zajímá mě ten nejhorší, kde je prostě venku zima, to zařízení jde naplno. To je ten problém, kdy vadí a to je ten čas, s kterým se mělo počítat. No ale, abych ti odpověděl na otázku, když se to stane, tak je možností, jak to řešit, buď využít nějakou třeba protihlukovou zábranu, nebo třeba přesunout ty venkovní jednotky na jiné místo, ale je to prostě problém. Jo? Takže mnohem lepší je buď navrhnout správně pozici, správné opatření, anebo prostě zvolit kvalitní tepelné čerpadlo, který je natolik tichý, že splní hygienické limity dle českých požadavků. Já jsem slyšel úplně konkrétní otázku, v hospodě, proč si přesto ten soused nedá nějakou krabici? No, dávat přesto krabice je problém, protože aby to zařízení fungovalo správně, tak je potřeba dodržet nějaký principy, třeba průtok vzduchu. No a když dáš přes to zařízení krabici, tak výrazně ten průtok vzduchu snížíš, čím samozřejmě snížíš i výkon. Takže jsou různý dodateční protihlukové opatření, ale já bych se jim snažil za každou cenu vyvarovat, nechat ty zařízení tak, jak jsou, a prostě navrhnout správně, umístit správně nebo zvolit takový, který má prostě už samo o sobě dostatečně nízký akustický parametry. Optimistické téma na závěr, zdravé bydlení. A velmi důležitým aspektem zdravého bydlení je větrání nebo ventilace. Můžeš nám, Radku, přiblížit, jak nám s tím může pomoct tepelné čerpadlo? Michale, teď jsi úplně dostal. Protože dávat do souvislosti zdravého bydlení s ventilací, to není v Čechách normální. To je jako na rovinu klobouk dolů, že to víš. Protože spousta lidí a spousta investorů a vlastně majitelů těch objektů tak to neví. Prostě nevětrá, je to jako ohromný problém, který sice není vidět teď, ale může se projevit za chvíli. Jo, ono vlastně zdravý bydlení je to nejpřirozenější. Zdraví rozná se přirozený. A dřív to bylo paradoxně vymyšlení hrozně hezky. Byla dům, chalupa, ne moc dobře zateplená. Aha. A v ní byl nějaký zdroj tepla.
Byl to spalovací zdroj tepla, který hořel. A když hoří, tak spotřeboval kyslík, měl nedost kyslíku. Tím pádem se v tom domě vytvářel podtlak a do toho domu se dostal čerstvý vzduch. Takže byl provětraný, bylo tam teplo, nebyl problém. My jsme pak přestali spalovat, začali jsme nahrazovat zdroje za jiný nespalovací, nebo který si vzduch berou odjinuť. No a najednou vlastně nebyl důvod, aby ten vzduch se do domu dostával. A současně jsme zjistili, že to palivo je docela drahý, že bylo dobrý ho snížit. No tak jako nejběžnější opatření se prostě udělá to, že se ten dům zateplí, obalí se 20 polystyrénem, vymění se okna za plastový, utemuje se a hotovo, vyřízeno. Akorát se prostě zapomíná na to, že do takového domu se prostě vzduch nedostane. Takže samozřejmě se může větrat okny, může přepsat projektant, člověk na to může odpovědět. Já nepotřebuji mechanickou ventilaci, já budu větrat okny. A na to já se ptám, jak budete větrat okny každou hodinu při minus 10 v noci, když spíte? Asi špatně, že jo? Jo, a ještě mám takový hezký příklad, proč je to strašně důležitý. Omlouvám se, jsem z toho úplně nadšený, jestli se na to ptáš. Tak když seš, jak chodíš do té hospody, často jsi to dneska zmiňoval. Ne, moc ne, ale... Seš potahu. Spíš v zavřený ložnici s tvojí ženou, máte zavřený okno a dveře, tak si myslím, že ráno ti není moc dobře, že jo? Je trošku se na to podívej. No a představ si, že by si po té samé akci si tu noc dal třeba ve stanu nebo pod čirákem. Jasně. Znáš ten pocit, jak je člověku dobře? Jasně, klasický pocit ze stanu, no. Tak to je proto, že dýcháš čerstvý vzduch. No a není nic našího, než si takovouhle situaci vytvořit i doma. Ale bohužel prostě v moderních domovech, no bohužel, tak to prostě je, to bez nuceného větrání je velmi špatně. Takže my apelujeme na všechny lidi, kteří si staví moderní domy, ať nezapomínají na aspekt větrání a nějaký způsob nuceného větrání si do toho domu umístějí. Jeden z nich je takzvaná rekuperační jednotka, která ten dům, kromě toho, že ho vyvětrá, tak ještě zajišťuje to, aby se nestrácelo zbytečné množství energie, jako když otevřu okno, a velkou část toho, té energie vrací zpátky, že vlastně přehřeje ten přiráděný vzduch, což je skvělý řešení. Teplný čerpadlo tomu může pomoct tak, že třeba s tou jednotkou komunikuje, může třeba ten vzduch ještě víc předehřívat, anebo může být třeba teplný čerpadlo kompaktní, který kromě vytápění ohřevu vody zajišťuje i větrání a tu energii si třeba bere z odpadního vzduchu. Okay. Tak to je za nás takový úplně dokonalý řešení, který by se do moderních domů dalo aplikovat a používat. Radku, úplně na závěr, nějaké osobní doporučení, když si člověk rozhodne pro tepelné čerpadlo? Já bych doporučil neblbnout, používat hlavu. Protože v Čechách jsou lidi hodně chytrý na to, aby si mohli tu investici promyslet, protože ona je docela velká. Vlastně po baráku a autě je to pravděpodobně třetí největší investice. Takže se nad tím zamyslet a v klidu si prostě projít všechny věci, vybrat si kvalitního dodavatele, ověřený, vybrat si kvalitní montážní firmu ověřenou a ověřit si, že to zařízení má prostě servis a dostupnost náhradních dílů a že po třech letech provozu, kdy budu potřeba vyměnit nějakou banalitu, se dostanu stavit prostě náhradní díl, není, musím si koupit nový tepelný čerpadlo. Radku, děkujeme mnohokrát za spoustu zajímavých informací, které jsme tady dneska slyšeli. Děkujeme posluchačům, že to doposlouchali nebo se dodívali až sem. Další díl bude možné slednout na YouTube anebo si poslechnout na Google Podcasts, Apple Podcasts anebo Spotify. Já, Michale, děkuji za pozvání. Moc jsem si to povídání užil. Doufám, že se to užili naši posluchači. Mějte se. Mějte se. Naschledanou.